čím to zase za mnou přišli, vy. Ještě mi uděláš. Nebo taky nemáš, že si nemáš být. Udělej. Udělej. A nyní jsme Abu. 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 Ještě. Řekni. Abu. Neřekneš mám bu. Dneska pojedeme k babičce. Mám ti dát to s tou kravičkou, to s tím bu. Jo. Tady máš taky máme. Ale jak už na ní budeš járovat? Mama ti zkusí, jo? Jsme nadšený úplně, viď? Že se trošku bojíš, viď? Jo. To na medvídka reaguješ líp, viď? Dobré ráno. Nechceš se na něj usmát? Nechceš se na něj usmát? Dobré ráno, Linko. Já, pojď dneska si nevíde. Jo, máš ráda, viď? Jsi tady s ním hrála, já jsem tě viděla, jak si do nich Abu, jak si do ní vůžela. Teď to bude Abu. Tu. Bublinky. Bublinky dělá, jo. Jsi zase ušla kus cesty, viď? Jsi měla hlavičku v polovině postýlce. Máma tě vždycky schválně stáhne tak, aby ti to chvilku trvalo. Tak bylo to chybalský kolo. Ahoj. Ahoj. Bú. No ahoj. Ahoj, koťátko. Co? No ahoj. To tam líká, viď, na tebe.